Žádný Hero Hero nebude. Bože, to není můj hlavní kanál, kde vydělávám prachy. Na vás nechci otrhnout. Závěs? Cenu ne. Závěs! Víš? Závěs, vole, rozumíš já mi? Já nevím, já se jenom sněhu. Jo, no proč se sněješ, vole? Já nevím, závěs. No závěs, no člověk. Jo, ty. Brutální. No a pak jsem si koupil. Tak zdravím přátelé a nepřátelé. Nebudu, já nedělám nikdy reakci na komentáře, jenom potřebuji jenom v rychlosti udělat reakci na video, který jsem teď dal, důvod, proč jsem si založil Hero Hero. Jo, já jsem vám jenom to chtěl vysvětlit, asi jsem to špatně prodal, asi jsem to špatně vám to vysvětlil. Ano, založil jsem si Hero Hero, protože tam bude exkluzivní obsah a důvody, to máte ve videu a lidi tady píšou. Špiňácky Hero Hero, prosím Čungu, už ne, díky, sledoval jsem tě, byl jsi super, ale už nechci. Přátelé, teď se nic nezměnilo, nic se nemění. Vlogy, které jsem dával na YouTube, je pořád k dispozici, bez jakýkoliv cenzury, jede to dál, akorát na Hero Hero je to o 3-4 dny dřív, takže nic pro vás nemění, ano. Dále shorts video, máte tady prosím vás 1200 videí, jo. Dávám tam každý den, takže no stress, můžete to swipovat, je to zdarma, nic, je tam sranda, občas jsou tam nějaký moudra, nic se nemění, vlogy. Nejsou zkrácený, stejný, vlogy, nic. Zbytečně se urážíte, jo, neurážejte se, úplně zbytečně, jo, lidi tady mi píšou. Odběr odhlášen a tady. Ok, chápu, díky za upřímnost, děkuju. Jo, na Moazida Fat, jo, to dělali buddhisti, takže pohodě, nic se nezmění, jo, takže vlogy ze života, s rodinou, normálně máte na tady, a pak obsahy na Hero Hero ukážu nyní v tomhle videu do detailu, a to je taky zdarma, jo, celý video zde na YouTube, takže ať víte, o co teda přicházíte. Tak, první věc, ano, vlogy, bonusová videa ze soukromého života, jenom s předstihem. A když je tam soutěž, když třeba půjdu někam na nákupy a chci povolit pustit nějaký prachy, něco za bůra, za desítku, boty, já nevím, co vám chci koupit, jo, tak to dám jakoby do soutěže a to bude jenom jako na Hero Hero. OK, takže tohle, jo, takže v klidu, tak ty stejně ode mě nic nechceš dostat, takže to nepotřebuješ, nemusíš si za to zaplatit, ale za tohle by si měl zaplatit. Jsou tam finanční rady pro osobní a firemní finance. To znamená, že jestli jsi zaměstnanec nebo jsi podnikatel, OSVČ, majitel firmy, určitě potřebuji řešit účetnictví, financování, úvěry. Ať jsi majitel, zaměstnanec nebo pracuješ ve firmě, potřebuješ to, určitě to potřebuješ. Na internetu to není a jestli jsi mladý, tak se může stát, že můžeš šlápnout na finanční přešláp a můžeš platit úroky do konce života a budeš mít, šlápneš prostě na finanční dluh a je to škoda, jo. Spoustu lidí kolem mě, co znám, vždycky mi píšou na Instagramu, že potřebují půjčit a tohle, půjčujou úvěry, aby splatili další úvěr. Je to jenom pár jakoby jednoduchých gramatických jakoby, ne, nebo finanční gramotnost, takový jako jednoduchý typy triky, abyste neudělali tuhle chybu. A to nejdete zde. Budu tam dávat celé videa, 20-30 minut a krátké videa, 7-8 minut, budete mít taky na YouTube. Takže nic, jo. Dále, takže finanční rady. Pojďme rovnou si ukázat, co tam budu dávat. Prosím vás, vytvořil jsem systém s finančním plánem, brutálním finančním plánem, kde člověk si může vyplnit svoje cíle, příjmy, výdaje, všechno, majetky, jak to má rozložený. A když dá na konci vyjet výstup, tak... tak tam je to řešení a krok po kroku, co vy musíte udělat, abyste splnili vaše finanční cíle, abyste nešlápli na dluhovou pás, abyste si nastavili správnou hypotéku, aby to nebylo na krev, abyste pak správně investovali a rozumně a moudře dle metodiky vybírali vaši investici, ať odkládáte od malých částek nebo miliony. Takže
za 200 za 8 euro dostaneš tohle. Jo, to je jako dále samozřejmě ty platíš spoustu produktů, spoustu smluv, platíš pojištění auta, hypotéky, úvěry, tak tam se jako naučíš, jak to skonsolidovat, jak to, jestli něco děláš dobře, špatně ve financích, co se dá dělat lépe, tak to můžeme zkontrolovat, vytvořit pro tebe, takže ušetříš na to spoustu peněz a času. Takže to je si myslím, že hlavní věc, co jako chci předat. Proč to nechci předat jen tak zdarma? No, protože mám spoustu lidí z konkurence, z bank a tak dále. Proč bych jako měl ukázat někomu zdarma know-how? Jo, nechci. A to, že jestli mám dát finanční gramotnost. Tipy, triky, aby lidi nešlápli na dluhovou pas, aby správně investovali a nepřichází o svoje peníze. Dlouhodobě to jim vydělá stovky, desítky milionů. Tak. Jestli jako nemáš 200 korun měsíčně, tak prostě není to pro tebe, no. Tak to je přesně ten důvod. Není to pro tebe, OK. Jo, takže to je jedna věc, takže finanční plánování. Pak samozřejmě ohledně investic, tak tady vám ukážu třeba různý modelace, co jsem jako vytvořil, například klient. Jo, tohle třeba k tomuhle dostanete, jakoby se naučíte, jak v tom pracovat. To znamená, že klient má 300 tisíc, investovat 5 tisíc měsíčně a tady máte třeba 100letou historii podle reálných dat pro S&P 500. Proč S&P 500? Protože to je nejstarší fond, jeden z nejstarších, takže je tam 100letou historii. Vidíte, kdy byla krize, kolik jste tam vložil, kolik je výnos, kolik je inflace, reálný výnos, nad inflací, nominální, jaký tam jsou poplatky, zhodnocení za posledních 20 let, jak na tom bylo inflace, peněžní trh, občas jste konzervativní, nechcete investovat, nechcete jiný aktiva, chcete mít jenom ve spořicích účtech, reálný, nepřekonalo to a tak dále, jak je na tom zlato, jak je na tom akcie, jednorázové dluhopisy a tak dále, tak dále. To sami vidíte tady, můžete pak modelovat pravděpodobnosti, to znamená, že za těch 100 let, kdy jste udělal nejhorší chybu a tak dále, můžete pracovat v čase, alokace a tak dále, tak dále. Je to hodně a taky jako náročný pro vás, takže to se tady celé naučíte. Jo, jak vidíte, tak na internetu nic takového není. Jasný, protože jsem to vytvořil já, OK? Jo, takže na internetu nic takového není a myslím si, že by vám to strašně jako pomohlo. Takže to je k těm financím. Samozřejmě finance, pak tam jsou firemní a tak dále, tak dále. Potom samozřejmě rozhovory s podnikateli, tak klasika, 40 minut dám na YouTube pro vás a zbytek normálně na Hero Hero. Jaké podnikatele, to mi spíš řekněte vy, co byste chtěli. Já jsem chtěl každého podnikatele z každého oboru, ale určitě bych pozval lidi, kteří jsou schopni rozekryt svoje know-how, čísla, začátky a tedy, jo. Aby to nebylo jenom věř, běž, dokážeš to přeskoč a udělej salto a přijde vata, tak nic takového není. Určitě reální příběhy, určitě nebudu zvat hnedka jako milionáře, miliardáře, protože člověk, co vydělává 30, 40, 50 tisíc, tak toho motivuje vydělat o pár tisíc víc. Člověk, co vydělává 35, ten chce 40, 50, ten nechce 100, 200, 300. Takže i takový člověk vám má co předat. Takže takovýhle rozhovory a třeba může být 10 rozhovorů úplně na hovno, ale jeden rozhovor, jenom jedna věta, jeden člověk, který vám bude vonět, tak vám to může dát směr a můžete si změnit krásný kariérní život. Za mě. Takže rozhovory s podnikateli, klidně řekněte. Teď si tam určitě pozvu spoustu lidí z našich obchodního týmu, tak nebo znám spoustu podnikatelů, obchodníků, prodejců. Takže to si myslím, že to bude trochu jiný. Samozřejmě, co bych chtěl udělat, je, že třeba udělat show pana Čunga, pozvat si toho podnikatele a udělat mu finanční plán, rozebrat mu finanční řešení, pomoc a ukázat to i lidem, jo. Takže to je jedna samozřejmě možnost podnikat se mnou ve financích. Přátelé, mám tým 150
jakoby úspěšných obchodníků, samozřejmě někdo maká víc, někdo maká míň, ale velké části ty kluci, ty lidi si splnili svoje cíle, bydlejí, mají svoje auto, plní si další svoje finanční cíle, jsou víc v pohodě, mají pořád stres, ale ten stres je příjemnější, než když byli jako práci a tak dále, a tak dále. Ne, že ne každý musí podnikat. To není jako pro každýho, ale když to neskusíš, tak nevíš. A ať seš mladý, starší, můžeš možnost podnikat ve financích jako full time, můžeš se stát typařem, můžeš dohazovat obchody, mít z toho nějaký prachy, navíc brigádka. Jo? Dále teď vám ukážu, prosím vás, zdarma přístup na propracovaný AI, nejen pro podnikatele, e-bot.cz, tohle jsem vytvořil, jo? Tak tady vidíte, že kolik to stálo, tak tady můžete... To je na bázi ChatGPT 4, takže se za to platí a přístupy vám vygeneruju, každý bude mít svůj přístup a tady máte. Můžete zadávat dotaz na e-bota, texty pro videa, duplikace textu, scénář, text pro reklamu, reklamní slogan, novinky, příspěvek na Instagram, nápad na YouTube video, nápad jak začít, scénář jak začít, newslettery pro klienty. Prosím vás, AI je dneska zdarma, ano, ale třetí, aby vůbec vylezl nějaký výstup, tak toho bota musíš, ty si s ním musíš psát půl hodiny a teprve dostaneš něco srozumitelného. Tak tenhle bot už je naučený, chytrý, umí to i generovat obrázky, ale to stojí víc peněz. tak ještě uvidíme, jo. A tak například dáme, co by se, tak dáme třeba... já nevím, chcete dát příspěvek na Instagram, jo? Tak kliknete na příspěvek na Instagram. Tak. A tady stačí zadat. Popište jednou větou fotku, kterou chcete sdílet na Instagram. Tak. Sedím u počítače a natáčím video na YouTube. Délka, velmi krátký, střední, dlouhý, si můžeš vybrat, tak já chci střední. Forma, profesionální, přátelský, vtipný, tak dám asi vtipný nebo přátelský. Doplňující informace, jo, můžeš si tam něco dát. V ruce mám kafe. Jazyky, máte tady všechny jazyky, umí to hlasový výstup, takže klikneš a můžeš to zadávat hlasem. A sleduj, 3, 2, 1, vygenerovat text. A už to je. Můžeš to skopírovat, je tam i hashtag. Čas na natáčení nového videa, sedím u počítače s kafíčkem v ruce a těším se na další společný čas strávený s vámi na YouTube. Sledujte můj kanál, buďte s námi v každém novém videu. Těším se na vaše komentáře, nápady, nové témata. Hashtag YouTuber, videomaking, kafíčko. To je co? To je brutální a to máš v ceně. To má v ceně, jo? Další, zkusíme něco ještě? Tak, dotaz na e-bota, to je na cokoliv. Duplikace textu. Nápad pro, třeba tohle je super. Klasický, newsletter. Dám detail produktu, kliknu na to a buď například omluva zákazníků za výpadek systému, anebo nový produkt. Mám nový produkt. Naskladnili jsme nové deštníky a chci napsat, naskladnili jsme nové deštníky. Tak, délka střední, forma e-mailu profesionální a doplňující. Cílem je, aby klienti se nám ozvali a koupili deštníky. Firma Pan Čung. Tak, klik 3, 2, 1, tady máte e-mail. Můžete skopírovat, hromadně poslat. Dobrý den, s radovací vám oznamujem, že právě naskladně novou kolekci dešníků od remonovaného výrobce Pan Čung. Tyto dešníky nejenže skvěle chrání před dešem, ale jsou stylové, moderní, doplník outfitu a tak dále. Prosím vás, přátelé, tohle jsem celý vytvořil, tak jako asi víte, že ajťáci stáli spoustu peněz
A to je takový jako bonus pro vás, jo. Takže asi mi na to nic nemůžete říct, jo. Dále určitě modní tipy, inspirace, tak celé, myslím si, že možná celé video bych dal na YouTube, ale budou tam soutěže, tipy, můžete jako soutěžit, takže to je jako spíš jako navíc. Přímá komunikace se mnou, jasný, společné osobní setkání, party, akce a Q&A. Takže tak, no, já si myslím, že to má obrovskou hodnotu, ty know-how, podnikání a 8 euro dneska není nic a já chápu, že platíte spoustu věcí, spoustu přeplácení Netflix a tato, ale podívejte se, když se koukáte Netflix. Jaký je z toho výstup? Co je z toho, že koukáš na nějaký seriál? Jaký je výstup? Zero. Když se koukáš, sorry, na jiný influencery, já nevím, co oni dělají, možná tak opravdu tvoří hodnotu, motivuje, ale když tam někdo drbe a tak dále, jaký je z toho výstup? Musí být z toho nějaký výstup, jo? Nějaký výsledek. Tady je to máš jasně. Když nebudeš podnikat se mnou ve financích, tak se naučíš starat o své vlastní finance, peníze, můžeš se namotivovat, tvoje podnikání může růst, takže přemýšlej nad tím a... A nepíš blbosti do komentáře, jo, mě to je jako... Takže tak, čau, měj se, mám vás rád.